Takže dobrý den, dobrý ráno, zase další díl Subsistence. Pojďme kouknout, kolik to schválně dává. Ale mám všechno nějaký vymulovaný. To koukám. Mám vymulovaný nastavení. Vlastně. Ježiši Maria, co je zase? Já bych měl sedět. Už to bylo vynulovaný dopačit. Tak. 1,01. Já jsem říkal, že bychom zkusili zvýšit ten výkon, že jo. Jedno železo, jeden teletem, dvě šlachy. To bychom na to všechno měli mít. Na to všechno mělo být. Máme. Máme. Já tohle. Jo, to je čtyři. Ne? Měť. Ty tady moc nemáme. Aspoň jeden. Dobrá. Takhle, takhle. Co s ním? Stejně odejde. Teď jsem zapomněl, co potřebuji to další. Tohle tam myslím bylo, jo, a ty šlachy. Šlachy tam byly. Tak, nahoru. No, tohle. Cánu a tři, no, perfektní. Že jsem nevzal tu elektroniku. Tady. Jo, my nemáme zase hmotu přilobou. Kam? O. A víte, co nám to prvním. Nevrátím. Pak prdím. To uděláme, až přijdu. To je zase dobitý, a ne ty, když je to prázdný. Tak, tady. Co se to dělá? No tam huplo. No tak teď já fakt nevím. Tak, máme tohle, tohle, tohle všechno. Minule jsme byli na rybách. Máme tady tři tyhle. Asi je rovnou vyrážím. Takzvaně do světa. Já budu potřebovat zase postřílet pár slepic, protože mi dochází ty peříčka. Chci rychle něco podívat. Jak došlo? Jo. Tam budete mít chvíli černo. Tam už tu zase není, protože se to rozbilo. Přití. Pravda. Zase mu tohle vyprdnu. Je to také nespolehlivý. Připravený na mé bedna, tady je zinek, nebo co to je. Já
sem dát. Jenom tohle. To má někde ukazovat, jak mi to stavu, ale já to nevidím. Nic. Hledeme si tady, jestli to tady najdeme. Jak je to sklo? Já to vidím ušli. Šípu. Počkej, jak mám docela. Já vím, že nemám žádný peříčka nikde. To je problém. Teď si asi budu muset udělat jeden kurník, který... Jen tak. Ne slepice. Ani netrefili, a ještě jsem přišel o šíp, které. Jsem lopatat je. To by byla tam nějaká bedna. To může vypadat takový stereotypní, že vždycky každý den vlastně si to tady máte jakoby oběhnout, ale ono by to asi tak ve skutečnosti bylo. My jsme si tady furt dělali takový ty obkusky. Tak, tady by měl zase vězírka. Myslím, že bude tady zase potvěr, že nám opět začne utíkat. Ty holka. Jde po mně nebo ne? Nejde. Ne. Čo, ještě jednoho někde? Ten submit ještě navíc. Tak to bych vás tady fakt neulovím. To kde je? Mám na vypadat, že běží do zádu. Něco vyplešilo, ne? Kde by měli po nás? Běžím také nahoru. Asi něco zvíře.
Ale to je někde volně tamhle. Když tu prdele. Vidíš si, že tady volím soba. No proč jde furt po mně? No jo, to je další. Všechno. I. No, budu nám mít ruku. A se takhle vrátit, protože jsem koukal, že tady byla hodně bedínek. Jsem tady běhal kolem nich. Která pozbíral. Tohle, no vydá, tady jedna. Železo tam bylo i další. To se není. Tam vidíte. Jsem viděl tohle třeba. Třeba. Vlk. Teď je to bláda. Jakudy. Jsem si, že jsem to viděl víc, teda, ale vždycky taky to jedným okem to tyče. A jo. Bydlím. Thank you.
potřebuju slepice. Víte, kde jste? Jdem. Jsem kolem toho vlka. Tak půjdu tady. Vypadlo. A asi si to budu muset umíst. Mám nějak moc u sebe. Najednou. Slepice ve finále. Až si budu muset udělat ten kurník. Kurník. To je to říkal, ale... Cichr. Jsem byl, jo. Zdálo, že jsem viděl ještě. Měl se běhnout pěšce tuhle. Co povedlo dole zase. Ne, jak se rozběhla ty marša jedna.
Lejt se mnou. Šilo, co mi čekalo. Tak. Jdeme zase rovnou. Já nechápu tady s tou brigetou. Tak. Dobro, napiju. Dáme rovnou. Skončilo, jo. Jdeme tohle. Tak, tu mám ještě tady mám. Ještě kolik toho tady máme moc. Nula 42 nám to teď dává. Dává 0,0889% světla. Wow. Se to předalo, tě. Já jsem si myslel, že to bude trošku víc, teda jako. Dívejte tu lednici. Je potřeba 12200, jo. No tak to je luxus. A na to vylepšení. A jak to bylo? Třeba na to lepší něco, jo. Jo, ale vtačí mi jeden blok. Zdej. Ale to udělám. Prvnou udělám. Ale to se možná vyplatilo. 0,1 máme, hele, teďkom. Jo, tam je co. Kolik já mám čípů 11, jdeme po něm. A zase jsem řekl sob, že jo. Los. Chci koupit los. Okay. No šípů doufám. 11. Mám stačit, ne. Ne, to vejk. Ale tyhle potom je nulo. Podle mě ho bylo do hlavy, ale... Nevím, co by se stalo, kdybych vyběhl já nahoru teďko na blízku, když poběžu dolů. Si vyběhne za mnou. Čo není predátor, aby po mně furčel. Na blbě vidím. Takhle. Hej. Takže mě pochytí. Čo zariskoval. Nejdu, on podle mě opět za mnou, nejde nahoru. Teď mu zbývá tyhle dvě rány. Do mýho ne. Vyšlo tohle. Ale můžeme. Jsem tam, jo, už zase stmívá, jo. Druhá je. Počká se na mě někde bydínku, vole. Jsem běžel dolů.
Tady je. Omluvky jsme našli. Tam peču kuřecí, to už bude spálený. Říkám. Ach jo. Zase nějaké prohy, jí semínka, což je tohle, letivá brýla, to mě tak nezajímá. Zase šlachy, políček, tam je šlaři, a políček, kuk, ne políček. Tak, dáme ještě jedno lid. Semínko brambory. Večer. Tohle. No, to ví. Ty. Se rovnou vy. Tam dobře. Vy. Je ti líp. To bažní. Je s tím, že tam půjdu s ní zase. Do poslední, jo takhle. Tak, já právě. Já udělat tu elektriku a tu ledničku. Chcem ještě kouknout, jestli to neumí udělat. Tohle, to robí křišťál. Aha. To je zakopaný pec. Ale tohle to je zase nepřipravené, respektive měl někam dává nulu. To dává aspoň 0,7, ale to bude lepší dát ty páry, zatím to vypadá. To mi tady utaví, ne? Jo. Bere 0,5. Bere 0,5. Máme v číslu 036. Není nic moc, co? No dobře, teď budu chtít ještě jeden. Potřebuji tyhle ty tři potvory, to bychom mohli mít, ne? Co? Jak už tě vem? Chvíli? Ne, že on to má. Nejdem. Tak, on toho chce kolik? Tohle, on chce perly. Máme jedno. Měď, jo. Čili mít nebudeme. Tak. Ten, jo, on to chce i tohle, jo. A budeme mít tři. Tak. Tohle, sem dejme tomu. Stejně už máme jenom dvě perly zase. Si dám k sobě, co on teda chce ještě, ty solární panely. A jo, jenom, že to tady může jít rovnou zapnout, protože nemáme nic, jo. Teď jo, vidíte, tam mi došla ta červená čára. Ne. Je to ona. Maximálně výdrž zvýšená. Tam jenom mi zvýšili.
o jedna, ale jak mi umřete, tak o to zase přijdete, jo, takže si tak nefanděte. Zapomněl, co dělám všechno. Lekci. Sem. Tak, to máme tři. Si zatím můžu nablokat do hlavy, protože mám energii a notu. Tak, mám jenom tři šípy. To jsem docela vřítí teda. Já ráno asi půjdem na slepice, to tak vypadá. Rudá, tohle je. Rudá. Píková. Mám. Tak, co si dělá pak z toho draslíku? Pak jo. Musíme tady vymyslet. No, kde je tady? Černý práh, draslík a popel. On tak za ten popel, proč? No to za ten popel. Píká popel na černý práh. Chce zinek měť. Počím co. Ty teda vůbec nevím, čím začít. Tak bych udělal ještě jeden tenhle tu potvoru. A pak bych chtěl udělat tohle. Kurník musíme udělat. Kurník musíme udělat kurník. Že se asi na to vypájznu a to nebudu zapínat. Všechno uklidíme. Tam nič, tady vrátíme. Ono by se to mělo. Jo, ono nám to dává teď 0,36. Bíjení. Tady nám to dává 0,07 dobíjení. Necháme být zatím. Se to přes den trošku dobije samo. Uděláme ještě takhle. Ještě blbost. Páty. Tak. Co dál? Bavlnu. Kříčko. Já se musím připravit pomalu, že si budu muset potřeba na tohle třeba. Jo, ježišmarja. Tohle vám musí udělat evidentně dole. Dvě kůže, tři ty, jo, a peříčka. Aha. Tak to jo, teda. Potřebujeme čtyři, jo. Šest balon. Jako. No tak to si teda nejsem jistý, jako si tohle vyberu. Už to potřebujeme tady, teda. No. Zatím jdu zelenou? Ne. To. Jo. Jenom ty kahouty. My tělo chce mám potřeba, aby žádný rybu brát. Jako. Zajímavá volá. Tak, já když ji vezmu, tak z ní semínka neudělám. Jeden problém. Čivá bylina. Dvě rejčata. Tam padnem. Tam nechce růst, protože my nemáme žádně ani hnojivo. Je brambory, rejče. Ne, ne, teď se pojďme dovnitř. Bavlna mám tady prostě. A zase bavlna, hele. Če mrkev. No. Upel. I upel. Tak tam polovinu. Pohlej. Třeba vodu. Pomalu už jo. Ale, ano, já vím.
tam to zalývá. A teď zalývají. Nevím, jestli... Že to je vidět vždycky. Teda fakt nevím. No, ale ty by teda měla fukat, ale elektrám. Tohle. Kolik dává? 0,06. Tady to nebude dávat nic, jo. A 0,01. Bych chtěl vylepšit. Potřebuji zase jeden tenhle ten. Jeden tenhle ten bazmy, potřebujeme dvě pedly. Máme. Dvě pedly. Máme tohle. Opravdu mě. Nějakou mám někde ještě. Potřebuji tohle. No, to se sebere. Čas. Když jsme trošku zvýšili ten výkon, jednu železo je ten blok, takže to potřebuji železo nebo ingot nebo... Já to se obávám, že mi nebudu... tohle se obávám, že mi nebudu. Mám to akorát. Je zdravý zvýšoval. Posunulo, jo, v těch u toho srdíčka vám se posouvá červená čára a nahoře se vám posouvá modrá. Takže jako ne, se nedoporučuji umírat. A co jste tam chtěli? Určitě tohle, určitě tohle. No, určitě tam má nějaká šlacha, jo. Podobno v tom neskočil. Takhle krásně fouká. Je to zelený hmota, zelené 31 hmoty máme. Kupni to. Chceme taky. Bere 2,5 energie. Dává 0,2 hmoty. Celkem 0,27 ty máme, 1,42 přísun, minus 2,5 máme, že nám to odchází. No to chce 120 a 80. Ryby kůká, ale bude vzít, nebo to bude větra. A pět. Nyní.
Jurka. Jurky nechci. Tohle není. To vypadá, že není. Jo, už zase. Tím takovým. Potřebuji náhodou, ani ne. Teda neměť. Potřebujem. On došlo. Se někde objevuje, se to podle mě objevuje tak všelijak tady na těch skalách, takže nespolíhejte na to, že furt na jednom místě. Sanci. Tak to jsem si to přines. Asi chvíličku trvat. Tady tam než. Jdeme ještě proběhnout. Tam do kola. Tu slepici zase neulovím. Nevím, jestli tam došáhnu. Jo? Ale... Víš asi? Ne. No věda. Že to nepůjde. Nějaký jahody, kterou mluvím. Nechci slepice. Máme jednu slepici. Já také blbým místě teda. V tu chvíli. Ona musela jít zrovna dolů, ta si tam ještě jedna.
dobrý. Počkej, poletělo ses. To mohlo dopadnout. Hledám šíp, myslím, že no. Nic, mám někde. Máme to. Dobra, to je. Se utyče. Vidíme, já tady furt lovím ty soby, jak na se objeví. Ale to pár šípů je, no. Já jsem si vzpomněl, jak jim byly ty brikety, oni nežili, vydrží, oni vám by zaberou víc místa. No, doufám. To je takový stejný. Hele, srnec. Top. Ne. Aspoň se potřebuji už i slepice. Mě to líto, ale slepice jsou ty přednější. Z toho budete smutný. Dobrá, ne? Vlastně. Budu tady běhat a sbírat ty pedny, protože nějakou bavnu asi fakt nesežením. Potřeba pak nějakou tu zimní bundu. Mám nějaký červen momentálně. Zavím, jestli to zvládnu. Kůle. Podno. Co? Paráda. Paráda. Když jsem viděl na dálku bedu někde, tak jsem asi viděl velký polový hor jednou. Puťa. Hodno slepice. Mrchy jsou tady strašně důležitý, jo, to se nezdá. Když mi to hejzou lítne. Zkusit nějakého toho orla. Nechat nějakou králíka ležet. Ne. Nejďa, bejďa. Jestli by se ho nevyzve. O tu rybu. Půj položit a počkat si na něj. Kdyby třeba z něj vypadlo víc peří. Co? A další. Ona. Tam je medvěd. Když tam udělali takovouhle fintu, jakože nám ta ryba upadla. My jsme si toho nevšimli. On by si toho všimnul. My bychom si pak všimli jeho. Tady já jsem, jo. Já nevšimnu slepice, ale já jdu po slepice. To je mrcha. Ale hele,
30. Všichni takhle, já ji nevidím. Ale dobrý. Říkaj ti, že ne. Mně to zase povedlo. A bím. Já dřív to... Ještě ne, jo. Tak to... Lidný. Ty... Tady je ještě, tak co bylo tady, zaměstnění teďkom. Nic, nespíš to tam je. Tak co dále, teď je chcípla, nějaký peříčka, tady mám těch šípů. Jo, šípy tam byly. Šípy už nejsou. No. A oni nejsou ani klacky těle. Nic ne. Čumí na mě prase. A co tady blbnulo? Ale nevíš, po mě doufám. Nic jim jsem dělal. Dálku. To je zajímavý, ty jo. Těch mi si nemůžu udělat. Ne. Semínka prej nejdu. To bych tam hrota. Jsem viděl. Něco těžíme. Ona to tady skáčí nějak divně. Šípy patří se těch, máme jenom 7, jo. 10. No, vidíme. Slépky. Asi si udělám ten kodník. Ne. Žij. Normálně bych po tobě šel, ale... Teď jsou můj prijárkou slépice. Já budu ti život. Tak běž, ne? Zajímavý, tady jdu po nich, je zdrajek. No, tak tu slepičku. Víte, když dojdu domů. To bylo. Tam je zase nějaký srpek. Tady. Co to tady je? Zajíc. Ve tvaru a barvě je to zajíc. Králík. Ten je to tady. To je to tady nejlepší čerčoviče. Ale zase něco proti nám stojí tamhle. I mítině. A to je se. Medvěd. A my jdem.
Já ne. A počkej, to se trošku zamotalo, jo. Je bedna. Udělám si lepšení tý větrný elektrárny. A pak další priority, asi ten kurník, to je. To tak vypadá. Že budeme potřeba ty brka. Takže to teda není nic pravice. Jsem tady něco jakoby sejmul, když vám to zase vypadne, ne? Mám jich pět. Že pět jsem jich sejmul, jo. Už tam zase se to zasmrádlo. Ale to bylo to jediný maso, co jsem měl. Nice. Tohle... to bylínek tady. Jako další si uděláme ten revolver. Nemám pocit hodně výkony. Tady dáme vlak. Tam jsou dva, ne? Tak jako... vyprdla jich, nebo tam je dvě. Jsme zase srnec, ty. Na mě vidí, že šetřím to. Ty to normálně vidí, jak se mi to jak je promenádou. Ty přiběhne, hele, hele, hele. Nemáš jí peca? No nemám. Už máme červen. No, máme červen, hele. Ne, to ne, to taky brnale. Zase, když trefíme slepici, tak mi zase utěče. Tady to. Tady mne more. Jsem železo. Jdeme. Chci podívat, jak spadá to. Tohle, do vrtí. Jak to dává? Mě nemají zlavy tu lepě. Počkej, já na to mám všechno, jo. Instalace. Na 10. A kdybych měl lanou, udělám i to další. 25%, 25%. Pic. Dává 0,13. To se tam pomohla. Tam je dost. Tady tím pádem elektrik. Chci tady jdeme zapnout hmotovač na chvíli. Zaplej? Ne. Tady si je hmotovač. Ne, nebudu zapít hmotovač. To využijeme. Tak. Třeba mi tu měď. Kousek mědi. Jsme tam zapomněli, jo, no, daj, cíšmarie. Skleroza, tyhle. Šestá tohle, ale s vodou. Šestá, žízen nemá šanci. Ani nevím, co to tady je. Tak, jdeme. Tam bůžku je potřeba, jenom ani moc. Tak, mám 11 šípů. Si určuju, že mi to musí stačit, protože tady je 5 žíček. Jo, to jsou ty šlachy, já jsem si to vlastně vzal všechno s sebou. Jině. Takže... semínka bavlny. Pocí sem, tož. Kolik je ten recyklátor, kolik těj peněz?
tisícovku a 100. Ne. Chci. Tím ne. Tak, ale já mám toho revolveru, těch tady máme 56. Tak musím začít myslet na budoucnost, až tady budeme lovit ty lovce. Je to se taky zkazí tohle. Jeden kompáč. To jsme to? Voda. Sami pravda se mnou. Tak, to nejde. Takový škody zase tady nedělat. Jsem ale hňup. To o pár vteřin nechal díl. Takhle to dopadlo. No, tak, teď bychom si mohli konečně vydělat ty okna. Kdy? Ale teď mám to rozbitý, takže mi to tady chlo. To je lepší jiný dalek. Tady taky. Jsem to neopravil v té době. To je moc dupu. Ale. Tak, mrtvička. Mrtvička společně někde. Někde. Tak, tohle nám tady ubývá. Tam si zase někam něco nakácet. Ty málo, já zase kecám. Což je problém. Mě to trklo normálně. Se vyškazili, kolik toho máme, ubejvá to. Pojem ne, stovka. V míru to přibývá. Já tady dostaním rovnou. Chcem to sebou vzít, jo. Tady do té ruce volšu, vidíte. Jako ještě světlo, já mám ještě ven, chvíli, ne. Tady budu vodno. Počkej, co tam je. Tady, tady když tu mě, teď si tam. Co to udělali? Co ještě někam podívat? Kde světlo? No, vidím slepici. No. Ne, to je bedna. Slepice nebo bedna? Tak neutíká, tolik je to bedna. Já už se stmívám, proč. Pojďme domů. Ale ještě vidět, ale se otočím někam jinam. Vidím prdlačku. Jednu slepičku. Haro, vidím je slepičku. Vyrazím.
Vidím. Tohle běhnu ještě tam nahoru. A vidím, jo. Co dostanu? Devět stupňů, tě. Červen. Psali čátku. Asi se pojďme takzvaně uložit. Slepice, ale jsi vidět na mětry film. Je ten šíp, už mám ten šíp, to je. Kam? Teď mě to napad. Tečku, on je doma. On je bylo ráno, to je. To jsem, tam je s Jirkou, če? Jaká mlá zase ne? Vždycky jak ještě tím bojím, to ukudně jsem na té skále. Ale, pojď sem. Ještě tady navíc. Už jenom zase kusá, jo. Samové. Počkej, takže co já to potřebuji teď tomu? To jsem zapomněl, co jsem to chtěl udělat. Ještě nějaký to vylepšení, ne? Moment. Jsem to zapomněl. Jsem měl něco v plánu, mám tady tři kousky. Jsem měl něco v plánu a já nevím co. Říkal, že bychom tohle ještě mohli vylepšit. Jeden, až budu chtít vylepšit tohle. Ne? Jo, no. Ten křišťál předoblej. On to vylepšil, ale on to dává 0,05. To nedává nic, to je jasný. Ještě tam psali nějaký parametry. Vítr, aha. Já jsem mil za hodinu, že jo. Tak teď teda vůbec nevím, co mám dělat. Vůbec ale. Ten kurník. To je ještě 90. Je to lehký. Já bych raději novou tu
to ty tři lepidlo, ale ano, to máme. Tři lepidlo, lano vyrobíme. Jo, to ještě nejdu, zprávujem. Tohle. No, tady. Lana. Když se naprdnu ještě jednu, pak už jenom tohle. Tak. Sem. Sem. Jo. A kolik potřebujeme tohohle? 150 hmoty, jo. 500. On za chvíli spadne. A poměl. 150 hmoty a 500 elektriky. Tak to si uvidíme asi až ráno. To tady necháme si přes noc běžet a uvidíme, kolik z toho bude ráno. Takže se pro dnešek tady zatím s váma rozloučím. Takže díky za pozornost a shledanou.